Dámy a pánové, krásný první den v novém roce. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na tradičním novoročním koncertě Symfonického dechového orchestru Májovák Karviná. Toto období často slýcháváme o tom, jak je důležité vkročit správnou nohou nebo správně do nového roku, a já myslím, že se shodneme, že začít tento rok hudbou nebo uměním je určitě krokem ve správném směru. Nyní bych také ráda využila této chvíle, protože je to období času přání a dobrých slov, a přivítala bych a pozvala bych na pódium primátora města Karviné, pana Jana Wolfa. Dobrý den a předávám vám slovo. Hezké odpoledne přeji všem. Vážené dámy, vážení pánové, jsem hrozně rád, že opět po roce vás zde mohu přivítat, pozdravit a hlavně vám všem popřát do roku 2020 hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky, ale co vám dobře daří. Našemu městu bych chtěl popřát hodně spokojených občanů, hodně pozitivních lidí a lidí, kteří Karvinu mají rádi. A protože jsme na novoročním koncertě dechového orchestru Májovák, tak mi dovolte, abych ještě dodatečně poděkoval Májováku za vzornou reprezentaci za rok 2019 našeho města. Patří vám velký dík za to a samozřejmě bych vám... Samozřejmě bych vám chtěl všem popřát hodně pracovních osobních úspěchů v roce 2020 a hlavně dělejte to, co děláte, co vás baví ta hudba, protože ji děláte hodně dobře. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám hezkou zábavu, dobře se bavte a na viděnou. Děkuji za vřelá slova na začátek, no a nám už nezbývá, než začít tento koncert první skladbou. Její skladba Purses Overture, která je dílem současného amerického hudebního skladatele Jamese Hoseye, který velkou část svého života strávil ve službách orchestru armády Spojených států, kde skládal a tvořil aranžmá pro místní i zahraniční umělce. Název této předehry Persis je řeckým názvem pro Perzii a tato skladba posluchačům nabízí exotický zážitek plný tajemných středovýchodních modalit. Já nyní pozvu na pódium šéfdirigenta Symfonického dechového orchestru Májovák Karviná Ondřeje Packana, aby zahájil touto skladbou novoroční koncert. Thank you.
První skladba byla opravdu energickým vkročením do tohoto koncertu a také do nového roku. No a nyní si vyslechneme druhý koncert pro klarinet a symfonický dechový orchestr od Oscara Navarro, kde zahraje solo na klarinet Ondřej Janča, který je absolventem základní umělecké školy Bedřicha Smetany v Karviné. Jako klarinetista se začal profilovat již v prvních ročnících studia na Janáčkově konzervatoři v Ostravě, kde po výhře v interním kole soutěže dechového oddělení získal čestné uznání na soutěžní přehlídce konzervatoří České republiky v Teplicích. Své solové dovednosti rozšiřuje pravidelnou účastí na mistrovských kurzech předních českých i zahraničních klarinetistů. Během svého studia působil a nadále působí v několika komorních souborech, se kterými se zúčastnil mezinárodních soutěží, například Karel Ditters nebo také hudební klasicismus Vidnava, kde získal 3x první cenu a 2 tituly laureáta. Kromě školních a mimoškolních koncertů vystupoval například na festivalu mladých laureátů mezinárodních soutěží v polských Katovicích nebo sólově s Janáčkovou filharmonií Ostrava. V neposlední řadě věnuje svou pozornost hře orchestrálně, jak za malou chvíli uvidíme, a v minulosti byl členem orchestru Slezského divadla v Opavě a od roku 2017 je prvním klarinetistou opery Národního divadla Moravskoslezského. Přivítejte Ondřeje Janču.
Orchestr Májovák se připravuje na světovou hudební soutěž World Music Contest Kerkrade, která se bude konat v Nizozemí roku 2021. A pro tento účel si vybrali skladbu Olivera Vespiho Divertimento. Toto velkolepé dílo se skládá ze 4 kontrastujících vět. První věta prelud má formu předehry, kde se lyrická část střídá s triumfálním zakončením této zahajující věty. Druhá věta meditace umožňuje objevit intimní tóny hoboje, flétny a lesního rohu za bohatého doprovodu orchestru. Ve třetí větě se objevuje optimisticky laděný průvod, který svým laděním připomíná spíše výzvu k tanci nežli tradiční pochod.
a celá skladba Divertimento je zakončena prvkem z tradičního amerického lidového tance, kdy má kapela příležitost zahrát, jak nejrychleji dovede. Pro zahrání, úspěšné zahrání těchto čtyř vět je stejně důležitá důkladnost a jasnost jako projev nadšení při zahrání této skladby a tohoto díla. Takže si nyní pojďme s nadšením vyslechnout Divertimento v provedení Majováku a poté už na nás čeká krátká přestávka za první polovinou.
A potom si to S-ko hrala i to bylo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Děkuji. Dámy a pánové, na začátek druhé poloviny tohoto koncertu se nám představí první vokální solistka tohoto odpoledne. Je Juliana Sas, která se po přijetí na konzervatoř v Praze během studia již stala členkou Národního divadla v Praze. Debutovala rolí Violety ve Verdiho Traviatě v divadle FX Šaldy v Liberci. Dále zde vytvořila například Gildu, Bystroušku, Mařenku nebo Orfovu chytračku. Na scéně Národního divadla v Praze vystoupila jako Jitka v opeře Dalibor nebo v titulní roli Janáčkovy lišky Bystroušky. V Národním divadle v Brně stvárnila postavu Marty ve stejnojmenné opeře von Flotova. Úspěšně vystoupila v letní stadioně opery Mozart ve Stavovském divadle jako Dona Anna v Mozartově Donu Giovannim. Pro Severočeské divadlo Ústí nad Labem nastudovala Hraběnku ve Figarově svatbě Mozarta a Mimi v Pučínyho opeře La Bohème. A nyní si vyslechneme její árii Heja in den Bergen z Čardášové operety, operety Čardášová princezna od Emericha Kalmána. Přivítejte Juliana Sas.
Druhým solistou dnešního koncertu je baritonista Román Hoza, který se narodil ve Zlíně a vystudoval brněnskou Janáčkovu akademii muzických umění. Poté absolvoval roční stáž na Universität für Musik und Darstellende Kunst ve Vídni. Po návratu do České republiky se stal solistou Národního divadla Brno. Během svého angažmá zde stvárnil několik zásadních rolí baritónového repertoáru, jako například Don Giovanni, Guglielmo nebo Rossiniho Figaro. Jako host spolupracuje také s Pražským národním divadlem, Národním divadlem Moravskoslezským a s divadlem Josefa Kajetána Tyla v Plzni. Ze zahraničních angažmá bych ráda zmínila spolupráci s Národní operou v Lyonu anebo trvající partnerství s Deutsche Oper am Rhein v Düsseldorfu. Romana Hozu jste mohli slyšet také na festivalu Pražské jaro, Dvořákova Praha, Smetanova Litomyšl, Moravský podzim a mnoho dalších. Jako solista vystoupil se Symfonickým orchestrem Českého rozhlasu, Mladou českou filharmonií, Filharmonií Brno, Janáčkovou filharmonií Ostrava, Czech Virtuosi a mnoha jinými hudebními tělesy. A my nyní budeme mít to potěšení si vyslechnout árii Avant de quitter ce lieu z opery Faust od Charles Gounod. Oh.
No a nyní přichází takové gro opravdové romantiky, protože právě zazní árie z opery Romeo a Julie v provedení Liany Sas s názvem Oh, je veux vivre.
A nyní nám Symfonický dechový orchestr Májovák spolu s Romanem Hozou přiblíží Richarda Wagnera árii Wie Todesahnung O du mein Holder Abendstern z opery Tannhäuser. Zu werden.
Franz Lehár složil operetu Veselá vdova. A jak by se podle názvu mohlo zdát, tak vdova je veselá právě proto, že je bez muže. Ale my si přesto na pódium dalšího za malou chvíli pozveme. Už jsme zde měli sóla, jak na nástroje hudební, tak i pěvecká sóla, a já si myslím, že je ten pravý čas na duet. Duet Lippenschweigen z operety Veselá vdova přichází zaspívat Liana Sass a Roman Hoza. Dámy a pánové, nás naposledy tento večer oblaží svým hlasem Liana Sass, která zaspívá dvě árie. První od Pietra Mascagniho, árie Celeuna Strada z opery Masky, a další bude opět od France Lehára, árie Meine Lippen z operety Giuditta.
Přivítejte Lianu Sas. Strada e questa è una piazza e intorno muri. Oggi è luglio, è un di festa e gli sassi sono ciottoli duri. Questo è il paese, il quale come... Questo è il paese, il quale come... Questo è il paese, il quale come... Fosse una grande città, spende pezzi più che non ha, come finirà, non lo so. Gente, no, ma farlo, mai vecchi non mollano il timone. Sai che non ti strosi sinistra o mano, il bel paese con confusione, carabinieri gran quantità, ma è la di sempre in sproporzione, qualche pesciolino va in prigione. Ma le balene in libertà, le balene in libertà. Ma è qui il padrone pattone.
Steht in Herrn Sie, in Herrn Sie.
Dámy a pánové, nachýlili jsme se k závěru našeho novoročního koncertu. Zazněly tady soudobé vlastně skladby i tradičnější, které možná mnoho z vás zná. A kromě našeho symfonického orchestru Májovák zde zazářili také naši solisté. A já bych ráda využila tohoto okamžiku a znova je tady pozvala k nám na pódium a dopřála jim ještě jeden krásný velký potlesk tady s naším dechovým orchestrem. Je to konkrétně Ondřej Janča, Liana Sas, Roman Hoza a náš šéf-dirigent Ondřej Packan. Prosím, potlesk. Připijím tady spolu s námi na šťastný a krásný nový rok plný hudby a umění. Já jsem si s dovolením odložila ještě na pár závěrečných slov. Chci vám moc poděkovat za to, že jste tady s námi byli. Doufám, že jste si to užili tak jako my. Zůstaňte nám věrní a podporujte Májovák. Ještě bych chtěla moc poděkovat za pomoc při realizaci tohoto koncertu, za podporu, bez které by se nemohl konat, a to konkrétně statutárnímu městu Karviná a nadaci Landek. Děkuji vám. Pokud jste si dnešní zážitek užili, tak jste moc srdečně zváni na další koncert zde v Domě kultury 19. dubna 2020, kdy se bude koncert Májováku konat spolu s hosty, kteří přijedou až z Francie. Takže jste zváni. Děkuji vám, přeji vám hezký zbytek večera a snad brzy nashledanou. Thank you.
Thank you.